Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS08 se věnuje francouzskému městu Épinal. Město Épinal leží na východě Francie. Je to partnerské město Nového Jičína, se kterým od roku 2006 udržuje naše gymnázium partnerství s výměnými pobyty žáků z technického licea Pierre Mendès. Épinal je částí departementu Vosges v regionu Lotrinsko. V blízkosti města najdeme další významné oblasti jako Nancy, 60 km od Épinalu, Metz, 150 km a Strasbourg, 140 km. V roce 2006 zde žilo 34 000 obyvatel. Épinal je důležitá silniční křižovatka s významem železářského, textilního a papírenského průmyslu, který je však v současné době v útlumu. Město leží na obou březích horního toku řeky Moselle na severozápadním úpatí Vosges. Z města také vede plavební kanál, který slouží hlavně k rekreačním účelům, známý jako Canal de Vosges, a propojuje malé přístavy a město Fontainebleau. Město leží na významné železniční trati a od roku 2007 má spojení TGV s Paříží, do které se dostanete za 2 hodiny 20 minut. Vzdálenost Paříž-Épinal je necelých 400 km. Silnice jsou také ve velmi dobrém stavu. Ideální je napojení na Nancy, odkud se už dostanete do dalších velkých měst. Ve městě je zajištěna městská hromadná doprava a ta je realizována autobusy. Město se nachází v nadmořských výškách kolem 330 až 490 metrů nad mořem, na ploše necelých 60 km čtverečních s obvodem města 50 km. Výhodná poloha Épinalu vybízí k návštěvám okolních států. Není to daleko do Lucemburska, asi 200 km, do Belgie 250 km, Německa či z Švýcarska asi 150 km. Záběry, na které se právě díváte, jsou z nejznámějšího náměstí starého města Épinalu. Toto náměstí se nazývá Place de Vosges a najdete zde staré arkády obchodů, hotelů a také významnou budovu se samosprávným významem vystavěnou v roce 1604. Na náměstí se mísí architektura 15. až 20. století. Převažuje však pozdní renesance a nejznámější je rohový dům číslo 1, uvedený v seznamu památek. Z náměstí je to kousek k bazilice svatého Morice, jedné z nejznámějších a nejproslulejších staveb Épinalu, která přežila i bombardování druhé světové války. Také kousek k radnici, tu poznáte podle nápisu Hôtel de Ville. Pokud se vydáte z náměstí Place de Vosges směrem k řece Moselle a překročíte most, dostanete se do nové části města, která je plná obchodů světových značek. Bazilika svatého Morice je církevní stavba původního základu z 11. až 13. století, která patří do diecéze Saint-Dié. Jedná se o římsko-katolickou baziliku, která byla vystavěna v románském a gotickém slohu na základech prvního kostela, který zde pravděpodobně stál již v 10. století. Nedaleko byl i klášter a hřbitov. Oltář baziliky je umístěn na východní straně, ale portál směřuje směrem k náměstí Place de Vosges.
Bazilika je charakteristická svou masivní věží o délce 30 metrů, zvonicí, točivým schodištěm, pískovcovou střechou, ale také nádhernou vyřezávanou výzdobou, kterou najdeme na portálu. Pokud budeme pokračovat od náměstí Place de Vosges přes baziliku svatého Morice pořád do kopce, tak se před námi objeví zřícenina hradu Château de Pinal, který má výjimečnou a zajímavou historii, o které si něco povíme. Pod skálou, na které je postavena tvrz Château de Pinal, najdeme čínskou věž. Ta byla vybudována v letech 1805 až 1808. V současné době prochází rekonstrukcí, která si vyžádá značné finanční zdroje. Épinal, to je především příběh, který lze vyčíst z jeho kamenů. To najdete vepsáno do zbytků tvrze, postavené na skalnatém výběžku ve středověku. Ke zbytkům stavby a stále upravované zahradě je možné se i dnes dostat a zároveň se pokochat pohledem na město z ptačí perspektivy. První věže zde byly postaveny asi již v 10. století, ovšem základy velkého hradu přichází s Jacquesem Lorrainem z Metz. Ten v první polovině 13. století postavil hrad, či chcete-li tvrz Épinal, jako obranou pevnost, chránící jich. Připojil hradní příkop, obrané zdi. Na základě pozůstatků také víme, že zde byly zbrojnice, domy, kaple, nádrže a i možná padací most. V 16. století byl hrad upraven k dělostřeleckým účelům pány lotrinskými, ovšem byli zničeni francouzskými vojsky. Od roku 1992 je Château de Pinal historickou památkou. Město je plné akce, kulturních zážitků a festivalů. Nejznámější festival, který sdružuje autory obrazů a ilustrátory, kritiky z celého světa, se věnuje fantasy, sci-fi, příběhům a legendám a snaží se prolomit bariéry mezi žánry. Tento festival má svou tradici od roku 2002. Dále můžeme zmínit pouliční divadlo Streets and Companies, internet festival, který poukazuje na nové technologie. Již 20letou tradici má hudební festival Floreal Épinal. Je to festival s tradiční hudbou, klasikou, slavnostní hudbou, ale i improvizovanými skladbami. V Épinalu najdete množství církevních staveb. Právě sledujete jednu z nich, která byla přestavěna v roce 1958 v moderně vypadající budovu. Přestavení bylo nutné, protože budova, která byla vytvořena v roce 1939, byla zničena bombardováním ve 44. roce. Tento katolický kostel je zasvěcen Panně Marii. Ovšem kostelů máme celou řadu. Například kostel svatého Vavřince, svatého Antonína Paduánského, dále evangelický kostel, ale najdeme i mešitu, synagogu, která byla také zničena během bombardování v roce 1940 a moderně přestavěna v roce 1952. Evropský věhlas si Épinal získal svými široce otevřenými zelenými prostory, nádherně upravenými zahradami a parky, které jsou spravovány špičkovými odborníky. Nejznámější je velký park podél řeky Mozel, ale také růžová zahrada Římského domu či zámecký park. Právě Římský dům patří mezi další dominanty Épinalu. Je postaven ve stylu vily Jižní Itálie s klasickou helénskou symbolikou. Najdeme zde výjimečné růže, starou knihovnu a také historické příběhy.
V roce 1825 byla v Épinalu založena jedna z prvních francouzských knihoven. Také místní visutý most patří k francouzským prvotinám. Celá řada turistů navštěvuje Épinal také kvůli muzeím. Především jde o muzeum antického a moderního umění, historické a archeologické muzeum, ale to nejslavnější, nejzajímavější, které je i dominantou města Épinal, je muzeum, které se věnuje tvorbě barevných obrázků, tisku na papír, a to různými způsoby tisku na papír, a navazuje na tradici řemesla z 18. století Jeana Charlese Pellerina. Toto muzeum je známé jako L'Imagerie a nachází se v Cité de l'Image. Vy právě sledujete záběry z tohoto muzea. Ovšem před samotným muzeem najdete i prodejnu obrazů a v budově je i galerie s jedním z největších fondů obrazů v Evropě daného žánru. Zatímco budete sledovat výrobu černobílých a barevných obrázků, zkusme si říci něco o historii města Épinal. Osídlení je známo už v raném středověku a v 10. století zde biskup z Metz založil klášter a město. 13. století znamená pro Épinal výborný rozvoj, posiluje se obrana, hradby, roste obchod, výroba kůže, papíru, textilií. Épinal je v tomto období významnou křižovatkou mezi Alsaskem Lotrinském, Burgundském a Champagne. Má dokonce i více obyvatel než Nancy. V 17. století o město válčili francouzští králové s lotrinskými vévody. Město bylo zničeno, mnoho staveb bylo zbouráno. V roce 1670 však bylo připojeno město k Francii, musely být zničeny hradby. 18. století přineslo věhlas podniku L'Imagerie, který tiskl obrázky pro děti a později i kreslené seriály. Po obsazení Alsaska v 19. století přešlo k Épinalu mnoho francouzských podnikatelů a rozvinul se především textilní průmysl, a to s příchodem přadlen, tkalců a vojska. Výrazné zničení a poškození město zažilo během druhé světové války. Z města je možné podnikat celou řadu výletů, například do úžasného lanového centra Spina Park, směrem na Gérard Mé, kde najdete obří vodní plochu, která se využívá k rekreaci. Prostě je toho velké množství a můžeme návštěvu tohoto východního francouzského města jedině doporučit.